kterou jsi to naznačil, ale myslím, že by mě bylo zvedl trošku více explikovat. A to ten vzťah mezi Wittgensteinovou teoriou a Wittgensteinovou kritikou možnosti existence soukromného jazyka a kritikou soukromného vlastnictva. Protože pokud si to dobře pamatám, tak Wittgenstein hovorí o tom, že vlastně ta kritika té existence soukromného jazyka je založena na paradoxe nasledování pravidla z filozofických zkoumání. A hádám tam nějakou linku, ale mám iba nějakou intuitivní tušení, ale možná by bylo fajn, kdyby si to věděl nějak explikovat. Explikoval bych to tak, že u řeči nebo u jazyka, tak na základě těch Wittgensteinových argumentů lze dokázat, že jazyk nebo řeč nemůže být soukromým vlastnictvím. To znamená, můžeme udělat takový experiment myšlenkový. Budeme pokračovat v privatizaci, budeme privatizovat další a další věci. Oni, je tady ještě spousta věcí, které nejsou privatizované. A pak dojde na řeč. Někdo si tudíž může privatizovat slovo. Každý, kdo řekne prší, tak mě dá desetník, no, korunu teda, korunu. Desetníky už nejsou. Něco podobného se děje třeba v genech. Jo? Tak jsou firmy, které si patentovaly některé geny nebo části genetického řetězce. A tam jsou dvě roviny. Že jo? Tak Wittgenstein o této rovině nemluví. Jo? On by řekl na to, že to soukromé vlastnictví slova, výrazu prší, tak řekněme by vlastně nebránilo tomu, abychom ho v jazykové hře používali. Prostě abychom ho nadále používali a každý zaplatí korunu, že kdo se té jazykové hry chce účastnit. Prostě sice by se to Wittgensteinovi jako v podstatě krypto, dnes bychom řekli, že jo, nebo někteří by ho prohlásili za kryptokomunistu, že jo, když chtěl jet na brigádu do Sovětského svazu na konci 30. let a oni ho tam nevzali, protože on chtěl pracovat manuálně, oni ho chtěli na nějaké katedře, tak řekli, tam nepojede. No ale tak to by se Wittgensteinovi nelíbilo, ale nenarušuje to tu jeho teorii. Privatizace nějakého slova by nenarušila Wittgensteinovu teorii řeči. Ale to znamená, že vlastně z toho Wittgensteina můžeme odvodit tolik, že řeč sice můžeme zprivatizovat v principu, ale nemůžeme ji vytvořit privátně. Jo, tam jde o to, jak ta řeč vzniká, o genezi, řekněme, řeči. Nelze ji z principu vytvořit privátně. Čili z Wittgensteina lze dokázat, že řeč má společenský charakter, ale lze ji privatizovat. U Marxe, tak Marx by samozřejmě souhlasil s Wittgensteinem, ale šel by ještě o krok dál a snažil by se nám vysvětlit, že privatizace řeči nebo nějakých výrazů tak by vedla k větší, jak by se to dalo říct slušně, no, idiocii, nebo on Marx používal silná slova, jo, k většímu zhloupnutí lidí, protože některá slova prostě bychom přestali užívat a báli bychom se třeba vytvářet nějaká, nebo k řeči bychom pak přistupovali jako ke zboží především. To znamená, aby se změnil charakter té řeči samotné. To znamená, že by to prostě vedlo k rozšíření nebo k omezení lidských schopností. A to by pak vedlo, kdyby Marx dokázal, k třeba k problémům v ekonomice. Tak
tom bych viděl tu explikaci. Ještě, že nás čas tlačí, ještě vystoupí Jan Kubíček krátce, tak bych poprosil ještě třeba tak o dvě maximálně. Já mám takový trošku problematičtější dotaz, který padnou už teda na minulém panelu. A sice je naprosto jasné, že na Marxovi, Engelsovi a dalších teda jeho současnících, takže se postavil Lenin, poté Stalin a tak dále. Čili až jsme se dostali do období, v kterém dneska jsme, vy jste použil teda v tom svém referátu termín etapa nebo éra. A mě by zajímalo, zda teda byste byl ochoten začít používat i teda termín společensko-ekonomické formativování a tak dále. No, společensko-ekonomická formace. To je jeden problém. A prosím vás, mě vysvětlete, proč bych neměl být ochoten. No, protože jste ho nepoužil. Druhé, co s tím velmi už se souvisí, zda byste byl ochoten nám říct, teda, kdo bude v té další vývojové fázi hegemonem a nositelem revoluce. A současně maličko dotočím a rád bych se zeptal, zda znáte práce Linhartovi, psychologa, a Novákovi, Vladimíra Jána Amose Nováka, jinak broučkaře o sociogenezi. Práce zase dokonce neznám. To je zase jiné, že ty klasiky dnešní do Fice a spol. A tak tomu se říkalo. Asi by to patřilo obecně že k tomu polu, extrém řečeno, jak jsem jo, o něm hovořil na začátku, že těm sociologům. A k tomu budu postupovat teda od konce, jo, tak ten subjekt změny, jo, tak nikdo neví a tak dál, jo, to jsme slyšeli, ale dá se uvažovat, řekněme, negativně způsobem, jo, že mluvíme o tendencích, které existují a o tom, jaké rozpory vznikají a tudíž hypoteticky, která skupina, třída, segment by mohl být nositelem změny. Ale tady asi bych připomněl jako to hlavní, co je u Marxe, jako ty jeho základní podmínky, jako předpoklady. A to je za prvé to, že revoluce vznikne v nejvyspělejších zemích a vznikne zároveň. A za druhé, že nejprve v Marxových termínech musí dojít k vytvoření mezinárodního styku a světového trhu, to znamená, že podmínkou revoluce je globalizace. A který subjekt, tak to bude, tak to je prostě takhle, tam ještě jenom stručně. Ten subjekt nevznikne podle mého názoru tak jednoduše, jak si to představoval Marx. Jo, jedna chyba u Marxe je, všimnul si Erik Fromm, Marx nepředpokládal, že při ekonomické krizi tak nemusí vznikat revoluční proletariát, ale fašismus. Že nepředpokládal vznik fašismu Marx. Ale my ho můžeme předpokládat. Čili tam není nikdy, že tam nepůjde jenom o ekonomickou evoluci,
vznik dalšího sporu, ale také řekněme o politiku, o vytváření, čemu Děrdi Lukáč nebo další tak říkají, nebo Marx, prostě vytváření vědomí nebo třídního vědomí. A ta první, jo, ta sociální formace, tu já používám ve svých knihách, to já, že tady mluvím o komunismu, tak proč bych tam mluvil o sociální formaci? Děkuju. Ještě jednu čest, tak na jednu krátkou otázku, prosím, pokud tak tesnou formulaci. Já bych se chtěl zeptat nebo trošičku polemizovat ohledně té představy té změny toho poměru, jako by vlastně idealismus, materialismus, kdy vlastně v tom komunismu by člověk byl úplným pánem v podstatě v tom směru nad svým životem nebo společnost, ne jako jednotlivec, ale společnost, na základě toho, že by vlastně žila v podmínkách, kde by mohla chtít každou svou činnost a každou svůj produkce a reprodukci jako úplně vědomě. Já si myslím, že tohle jako je opravdu nějaký ideální stav, ale nejsem si jistý, jestli takovýhle stavu je možný nějak jako vůbec o něm uvažovat. Jako co by se takový stav vyžadoval, jako co by se měli předpokládat, jako podmínky sociální, aby něco takového platilo. Já si myslím, že prostě ty dějiny jako takový jsou vždycky dějiny, prostě dějinami proto, že vlastně se v nich vyvíjí sociální subjekt na základě nějakých zájemných interakcí, těch rozporných složek toho subjektu samého. Myslím si, že to platí pro tu komunistickou společnost. Na základě toho, že vlastně musí dál vycházet z nějakých objektivních faktorů, které vlastně tu lidskou společnost budou dál, můžeme říkat, determinovat určitý věc. Samozřejmě ano, ale to by prostě zmizí určitý překážky pro to, aby jsme těchto faktorů mohli vědomě využívat. Na druhou stranu prostě si myslím, že celá řada těch faktorů, prostě, která dneska jakoby omezuje možnost svobodného jednání, vlastně bude platit dál jako v tom komunismu. No, konec konců jako bylo řečeno, že ta svoboda spočívá jakoby nikoli v odstranění těch překážek, ale v jejich pochopení, jako pochopená nutnost, interpretovaná klasika, pokud si dobře vzpomínám. V tomhle směru teda bych poznal. To bylo zmínosti, tak interpretované, ale nebo vyslovené, ale u těch našich, jo, tak klasiku, tam je odstranění, že jo, překonání, teda překonání, dialektické překonání, to překáže, ale, že jo, není, že jo, ten komunismus u Marxe není ráj, jo, on říká jenom, že lidé budou spravovat své vlastní podmínky, do kterých žijí, materiální podmínky. Kdežto do celé dosavadní historii je neměli pod kontrolou. Pořád tady byly, vznikaly, že jo, kapitalismu, že jo, tak vznikají krize. A krize nejsou, že jo, pokud nejsme zastánci teorie spiknutí, konspirace, tak nejsou vyvolané vědomě. Že jo, řekněme, že si je nikdo většina, že jo, tak nepřeješ na třeba pár šílených marxistů, který už dneska taky moc nejde. To znamená, Marx třeba řekne, no tak v té společnosti prostě už nebudou krize ekonomické, protože ti výrobci budou schopni regulovat nebo řídit ekonomiku tak, aby ta ekonomika nebyla iracionální. Takže já tím netvrdím, že by každý bod v kání společnosti byl zcela ovládán a ovládatelný. Já jenom říkám, že ovládat půjdou ty základní faktory, jako je prostě, že jo, ekonomika, anebo jako je problém teda přírody, jo, že totiž jo, tam bychom mohli vidět další význam Marxe nebo jeho komunismu v tom, že vlastně, když je to ekonomika, která dokáže ovládat své podmínky,
no tak by měla být schopná i odstranit ekologickou krizi. Protože to je překážka, když, ať už se na to díváme jakkoliv, jo, tak ta ekologická krize ohrožuje vlastně, že jo, čistě ekonomicky, ohrožuje další produktivitu ekonomiky, čistě jako z hlediska ekonomie. Znamená, a kapitalismus není schopen, jak vidíme, s tím nic dělat. I když tady budou povodně každý 14 dní, kapitalismus prostě je bezmocný zdaleka. Pravděpodobně je fatálně bezmocný už. No. Pak jenom jednou se vyzběřovala otázka. Jestli přece jenom tam nevidíš jako určitý utopismus u toho Marxe v některých těch představách jako určitá představa přece jenom třeba předávaná tím křesťanstvím, kdy on popisuje třeba tu budoucí společnost až jako úplně taková jako brutalistická slanka, kdy vlastně třeba tam píše, ráno bude ten člověk pást ovce, v poledne bude rybařit, večer bude filozofovat, něco takového, jako že se překoná úplně ta dělba práce a vlastně ty činnosti, které tam uvádí, jsou takový jako až fakt jakoby zemědělský a tak, ale jako ten svět, když se na ně podíváme, tak spíš jako směřuje k tomu, že se neustále specializace práce, spíš jakoby neustále víc se člověk jakoby partikuluje jako do určitých specifických činností, které pracuje, takže... No tohle je Radý Marx, nebo tohle je, to jsou, myslím, že to je německá ideologie a Marx dál, že to že rozvinul, takže v Grundrisse tvrdí, že komunismus, i v komunismu bude existovat říše nutnosti, i když bude zmenšená na minimum, protože společnost bude nadále, bude tomu tak vždy, dokonce, prostě než nás razí další planeta, tak závislá na přírodě. Bude tady vládková výměna mezi společností, ekonomikou a přírodou. Ta vyvolává prostě ta výměna, že jo, tu nutnost, prostě vždy musíme zabezpečit reprodukci té společnosti. Takže ten pozdní Marx není tak utopický nebo idealistický. Jo.